Umělecká profese se kříží nejrůznějšími směry a o titul multifunkční královny by se tak mohla ucházet 32letá rodačka z Ostravy Kateřina Steinerová. Ta se jen ve slabém výčtu živí jako choreografka, moderátorka, herečka a zpěvačka. Párkrát jsem slyšela takový to, že sedím jedním zadkem na 10 židlích a tak, a vyčítali mi to i rodiče, očích. Možná někoho nebo vás můžete říct, že to přece není možný, aby prostě dělala 9 profesí. A pak zase přijde někdo jiný a řekne, teď jasně, teď je to super, teď to funguje, teď to může propojit krásně, když připravuje choreografie na reklamy, tak zároveň se umí vcítit do role těch herců nebo těch zpěváků a podporuje se to vzájemně. Katka je také lektorkou swingu a stepu a právě stepovat učí do představení Meda i Tatianu Wilhelmovou a Veroniku Arichtevu. Trénovat na Vinohradech v bytě ale není úplně nejšťastnější volba. No, máme nad sebou sousedy, kteří mají malý dítě, který pořád běhá, my mu říkáme atlet. A tak my tu pomstu přenášíme a patroníž. Ne, dělám si legraci. Netrénuju moc, snažím se trénovat do polku, většinou i bez stepek, protože ty fakt na té dřevěné podlaze, na těch parketách, to je hodně slyšet a hodně by to dupalo. Moc času ale doma netráví, hraje i v řadě muzikálů. Já mám někdy pocit, že by se člověk pomalu měl stydět za to, že řekne, že je muzikálový herec, protože spousta lidí si řekne, ježišmarja, to je to vůbec, co to je taková nějaká laciná zábava. Ale ten muzikál by měl propojit herectví, tanec a zpěv, to znamená 3 poměrně náročné disciplíny. Katka bezesporu patří mezi pozitivně laděné lidi, kteří rozdávají úsměv všude kolem. Jí samotné ale momentálně dělá radost myšlenka, že už tento týden bude vystupovat v New Yorku v Bohemian National Hall. Celý ten koncept vlastně se jmenuje Swinging to Freedom a tam budeme navazovat na loňský rok, kdy bylo z té výročí založení republiky a zároveň letos je 30 let od sametové revoluce. Takže hodně budeme propojovat komunitu československého a amerického swingu, taky přes hvězdy stříbrného a zlatého filmového plátna a přes tu myšlenku svobody a tance a radosti z hudby. Barbara Kirchnerová, Televize Prima.